Vítám vás v novém roce 2022. První se váže spousta lidských zvyků a pranostik. Říká se jak na nový rok, tak po celý rok. Proto na sebe buďme hodní a projevujme si lásku. Jako každý rok si budu muset zvyknout i na nové změny, které nám přináší. V realitním světě je 1. lednový den rozhodným dnem pro platbu daně z nemovitosti. Pokud jste v roce 2021 něco koupili, je potřeba si k dani z nemovitosti přihlásit. Nevíte, jak to udělat? Odkaz jak na to vám tady přikládám. K 1. lednu se váží i další věci, jako je třeba jídlo. Čočka znamená peníze. Proto si z ní něco uvařme. Budou se nás držet a nikam se nerozputálí. Nejsme drůbež, ryby ani zajíce. Jinak nám štěstí buď uletí, uplave nebo uteče. Přeji vám v nastávajícím roce pevné zdraví, nervy a samou pohodu. Tak se zatím mějte a brzy opět na viděnou.